právě teď ve studiu Tomáš Feřtek, dramaturg, scénárista, publicista, novinář, dá se říct si stále ještě, je to tak? Ex-novinář. Dobře. Máte za sebou nejenom případy prvního oddělení, ale také Četnici, Sluhačovic, devadesátky. Spolupracoval jste na seriálu Ochránce, za což byl tedy i Český lev za nejlepší dramaturgický seriál. A já taky odbočím, máte spoustu knížek, které jste napsal. A vy jste byl u toho, když vznikl vůbec ten první nápad případů prvního oddělení, kdy byl ten zrod? Ono to bylo tak, že já jsem s Janem Malindou jako scénáristou pracoval ještě na předchozím projektu, tehdy pro televizi Nova, který se jmenoval Kriminálka Anděl. A potom producent Michal Reitler tehdy nastoupil do České televize a tak se tam trochu prohraboval mezi ležícími scénáři, některé tam třeba byly rok, dva, tři, a našel tam právě koncept toho prvního oddělení, to znamená něčeho, co napsal pan Malinda s panem Marešem. A tehdy mě to poslal s tím, jestli by mě to zajímalo jako dramaturga a jestli mi to připadá dobré. Já jsem měl s panem Malindou docela dobrou jako autorskou zkušenost, tak jsem říkal, že ano. Nicméně tehdy pod vedením Michala Reitlera se ten projekt ještě dost proměňoval. To znamená, my jsme víc kladli důraz právě na jakousi dokumentárnost, věrohodnost té věci, realističnost toho pátrání. V titulcích totiž u případu prvního oddělení jako vedoucí projektu je napsán Tomáš Feřtek. Co všechno má takový vedoucí projektu na starosti? No, vedoucí projektu je vlastně spolupracovník profese, které se říká kreativní producent. Kreativní producent má na starosti víc projektů a vedoucí projektu ten jeden projekt. A vlastně je to někdo, kdo rozhoduje o tom, nebo spolu rozhoduje o tom, co se bude natáčet, jací tam budou autoři, jací tam budou režiséři a vlastně provází celý ten projekt od toho záměru až, dejme tomu, po PR kampaň. Ty případy, které se tam objevují, ty se vybírají vlastně jak? On ten výběr je v něčem jednoduchý, protože to jsou vlastně všechno případy až na jednu, dvě výjimky, které vyšetřoval právě Josef Mareš jako vyšetřovatel nebo potom jako vedoucí prvního oddělení. Takže to je jako ten základní okruh. No a potom se samozřejmě z těch případů vybírá to, co je něčím jako originální, překvapivé, zajímavé, co má nějaké téma. Čili ten první předvýběr provádějí sami autoři, to znamená, oni navrhují nějaká témata, nějaké případy a pak se bavíme dohromady, co z toho je zajímavé, jaké téma by se na tom dalo odehrát, takže podle toho to dopřesní a potom následuje ta dramaturgická práce, to znamená, bavíme se o tom, o čem ten případ je a co je to téma, proč to vlastně jako budeme vyprávět. Co chystáte ještě kromě třetí série případů prvního oddělení, pokud vůbec? Máte plány takhle do budoucna? Ano, my jsme minulý podzim vysílali seriál Ochránce, což je vlastně taková jako žánrově docela netradiční věc, protože to je vlastně trošku detektivka a celé se to odehrává v českých školách. Bylo to úspěšné nejen divácky, takže my teďka chystáme něco, co tak trochu je a není druhá série, to znamená stejný způsob vyprávění, možná jiní hrdinové a na tom teďka pracuju nejvíc. Děkuji, že jste byl naší milou nedělní návštěvou a přeji vám hodně úspěchů s třetí sérií případů prvního oddělení a jestli to bude alespoň z poloviny tak pěkné jako první dvě série, tak myslím si, že to bude velmi úspěšné. Já děkuji za pozvání.